Usnesení zastupitelstva města dotace strategický plán. Tak. Konstatuju, že v uvedeném období posledního zastupitelstva města nezískalo žádnou dotaci. Rozumím, nemyslím tím přijetí dotace, tak zrovna třeba na volby nebo tak, či žádnou dotaci jsme nezískali. A strategický plán je v tomto materiálu popsán složitě, publikován byl taktéž poměrně obsáhle, ale já bych řekl to podstatné. Strategický plán se dostává do své závěrečné fáze. Vylobovali jsme prodloužení, to samozřejmě víte, termínu s firmou AQT, s druhou firmou Bartušek a spol. Jsme ve fázi tvorby akčního plánu a je předpoklad, že až najdeme shodu v únorovém nebo nějakém protivícím zastupitelstvu, že bych předložil za město tento strategický plán ke schválení. To je asi tak podstatný strategický plán. Co se týká usnesení 7, zní zastupitelstvo města vede na vědomí informace o strategickém plánu. Kdo je pro přijetí usnesení?